Ve žlutočerných dresech nastupovali fotbalisté SK Mondy Štětí 26. května v domácím prostředí proti 4. mužstvu tabulky AFK Loko Chomutov. V posledním zápase remizovali v Horním Jiřetíně 3-3 a spolehlivými výkony v posledních 5 kolech kráčí k záchraně. Hosté, kteří se na jaře herně hledají, začali aktivně. Na centr Tichého z volného přímého kopu Hakl hlavou nedoskočil. Do zakončení po centru Tichého se dostal i Poloprudský, ale ani jeho hlavička správný cíl nenašla. V první půlhodině zápasu to na hřišti vypadalo jako na bitevním poli. Četná zranění, hráči museli být ošetřováni a Šmidrkal v barvách domácích musel dokonce odstoupit. Brzy ho následoval i Michal Hamšík. V základní sestavě Štětí se objevil Peterka a byl to také on, kdo poprvé vystrašil hostujícího brankáře plochu s nebezpečnou přízemní střelou. Jestliže většina prvého poločasu herně patřila Chomutovu, tak ale v jeho závěru byli blíže gólu domácí. Michal Malý z volného přímého kopu zahájil dělostřeleckou palbu, kterou hosté včetně dorážky Peterky úspěšně odrazili. Do slibné šance se dostal i Mencel, ale místo nahrávky volil střelu a branku netrefil. Hned v úvodu druhé půle míč z volného přímého kopu proletěl podél celé branky Štětí, ale micák u zadní tyče v těžké pozici míč podle svých představ netrefil. Z obrané linie pomocí útočníkům se vydal Tůma, ale ani on brankáře překonat nedokázal. V 69. minutě domácí Rejman vystřídal Peterku a za 5 minut byl u zrodu první branky zápasu. Vyhledal si Beláka, ten ještě netrefil, ale za ním nabíhající Remenec ano. Branka na 1-0 jakoby odstartovala další napínavé chvíle, které nenechali diváky odpočinout. Zvýšit náskok na 2-0 o minutu později mohl Tichý. Zákrok brankáře zasloužil jedničku. Na druhé straně byl Kadlet u míče dřív než brankář a Tůma si zahrál na nervy diváků, když kontroloval, jak se míč odráží od tyče. Hosté ve snaze vyrovnat otevřeli zadní vrátka a toho využila trojice hráčů Štětí přetíslení, na jehož konci už nebylo pro Remence těžké upravit na 2-0. Sotva hlasatel stačil nahlásit střelce branky, tak se mužstvo domácích radovalo po třetí. Akci rozjel Šimral, na chvilku půjčil míč Tichému a pak s přehledem upravil na konečných 3-0. Po většinu času vyrovnaný zápas se v posledních 10 minutách stal jasnou záležitostí domácích. Hrající asistent domácího mužstva Michal Hamšík nám dnes hodnotí zápas, vítězný zápas s Chomutovem. Jak se mu líbily výkony jednotlivých hráčů a jak plnili své pokyny? Tak já začnu tím, že jsme dneska hráli s velmi silným soupeřem s Chomutovem. Byli jsme na ně docela dobře připraveni, nebo respektive věděli jsme, kde je jejich největší zbraň, a to je zahrávání standardních situací rohových kopů a jejich výborná hra ve vzduchu. To jsme se snažili eliminovat, dělat co nejméně standardní situací kolem vápna, sice tam nějaký byly, ale docela dobře jsme to ubránili. Takže vlastně Chomutov hrozil jenom tady z těch situací, ani se nevypracoval, myslím si, ani žádnou příležitost po zemi. Co se týká samotné hry, tam akorát nám to narušilo to dvojí zranění. Michal Šmidrkal má něco se svalem a já jsem se tam odrazil patu v nějakém souboji ve vápně. Takže jsme museli zasáhnout do obrany dvouma střídáníma. No, ale do 75. minuty to bylo 0-0 a tam bylo kdo z koho, ono to ten výsledek 3-0 může být dost zavádějící. Já si myslím, že to zase tak jednoduchý nebylo. Rozhodně to jednoduchý nebylo, byl to boj, hrál se vesměs ve středu hřiště. My jsme si řekli, že a několikrát se na to potvrdilo teď za poslední týdny, kdy jsme sbírali body, že když hrajeme se silnějšíma soupeřema, tak se spíš prosadíme, než když hrajeme se soupeřema s relativně slabšíma, to znamená s těma soupeřema ze spodu tabulky, který jsou hrajou na 8 defenzivních hráčů, na dva útočící hráče, a proti takovým soupeřům se těžko prosazujeme na bojový styl, jako třeba hraje Chomutov, kdy hraje otevřený fotbal. A máme dost rychlý breakový hráče na to, aby jsme se do těch prostorů, těch šancí dostávali, takže klukama se teď v kabině s toho dělám legraci, že bychom potřebovali 40 zápasů, protože jsme teď na vítězný vlně a těžko nás asi někdo bude zastavovat. No. Škoda, že ještě nehráme za Litoměřicema a Zlovosticema, jinak si myslím, že nás už asi nikdo neporazí. Tak já si myslím, že první poločas jsme byli lepší, ale prostě nás trápí to, co nás trápí celý podzim, celý jaro, že my se hodně nadřeme na goly a prostě nemáme nějakého šutéra, který prostě by tu branku dal. Proto taky vlastně tam furt točíme nějaký útočníky, ale máme s tím velký problém. A musím říct, že ten druhý poločas už nebyl z naší strany tak kvalitní jako první. A prostě domácí za tím vítězstvím šli asi víc než my. A prostě se dostali do nějakých šancí a dali 3 góly, když si myslím, že ten výsledek je krutej. Štětí má 34 bodů, je na 12. místě a při vyrovnanosti tabulky to nemusí být ještě zdaleka postavení konečné. V neděli 2. června hrají atraktivní zápas na Bezděkově a na poslední domácí mistrovský zápas jsou fanoušci zváni v neděli 10. června
kdy se od 17 hodin utkají s nováčkem soutěže SK Strupčicemi.